99 korun a 47 haléřů. Vítejte na informační lince Komerční banky. Jo, banka. Dovolte, abychom vás informovali, Já nemůžu. že používání našich služeb může být Jo, potom vstupu. monitorován. Dobrý den, tak Šerva, jak vám mohu pomoci? Halo, slyšíme se? No, Halo, slyšíme se? halo, Halo? Vajco. Máte nějaké přání? Jo. Mám přání. A tak jak vám mohu pomoci? Na Vánoce bych potřeboval koupit ledničku a pračku. Na této lince poskytujeme obecné informace ohledně produktů a služeb Komerční banky. Pokud máte jiné dotazy, No. tak já bych tento hovor ukončila. Ale ne, jako tu ledničku a pračku a počkat. A já bych si ji pak chtěl pojistit. Jestli by to šlo. A vy máte na mysli úvěr nebo přímo to pojištění domácnosti? Úvěr. A vy jste klientem Komerční banky? No, tak já jsem u e-banky a jestli by to nějak šlo přejít s tama na tady. Tak samozřejmě si můžete požádat o založení účtu i u Komerční banky. Můžete mít více účtů. Co se týče toho úvěru, já bych se zeptala, zda máte možnost založit příjmy od zaměstnavatele za poslední 3 měsíce. Jo, to by šlo. A pracovní smlouvu máte na dobu neurčitou? No, já robím na černo. Tak jste standardně zaměstnán nebo nejste? Standard to je, ale na černo. Tak malý okamžik, prosím. Máš to skryté? Nej, hon får inte maskigt. Hola. Koněsky. Tak já bych se ještě jednou zeptala, zda máte možnost doložit příjmy od zaměstnavatele za poslední 3 měsíce. Comprendo? Buonasera. Buen tío Joel. Tak já tento hovor ukončím, ano, pokud nemáte jiné otázky. Comprende? Tak naslyšenou. Aloha.